Mě věda a výzkum rakoviny naučil určitému druhu pokory. To, že člověka něco převyšuje a že někdy může bojovat s něčím, proti čemu vlastně nemá vůbec šanci, aby to porazil. Možná podobně je to i v těch společenských věcech. Člověk se ocitne před velikou přesilou a říká si, má to smysl, nemá to smysl, ale nakonec vlastně zvítězí nějaký pocit naděje, že má smysl se alespoň o to snažit, že má smysl hledat ty cesty. Já jsem strašně rád, že mě život zavál na Albertov a na Karlov, kde můžu učit, kde můžu pracovat. Když si člověk uvědomí jeho dějiny a jeho historii, tak to je docela zajímavý a vzrušující příběh. Z Albertova odcházel smuteční průvod za Jana Opletala. Poté byly zavřeny vysoké školy. Z Albertova taky vycházel průvod 17. listopadu 1989, který vlastně zahájil proces demokratizace naší země, který nám otevřel možnosti a dal nám svobodu. V tom se snoubí i ta mladost, to studentství, ta touha po svobodě, touha po pravdě, touha říkat věci, jak si člověk myslí. Chceme-li důstojně žít a nechceme-li si vzájemně lhát, potřebujeme svobodu. A svobody není bez právního státu a demokracie. Zabývám se nádorama, které v mozku vlastně rostou. Takže se zabývám životem té nádorové buňky a to se odlišuje vlastně od těch zdravých buňek v tom, že nespolupracuje. Když to ta zdravá buňka žije s ostatními buňkami, spolupodílí se s nimi, komunikuje s těmi buňkami dohromady v té tkání a tím vlastně umožňuje a podporuje ty další buňky i třeba další orgány někde v celém tom organismu. Rakovinová buňka je vlastně nekontrolovaný jedinec, který nebere ohledy na své okolí a začne se teda nekontrolovaně množit, začne se nekontrolovaně šířit a zabije potom tím svým nekontrolovaným růstem celý organismus. Kdo má rád život a kdo má rád lidi, tak chce, aby se jim dobře žilo a dobře žít se jim může jenom pouze, pokud jsou svobodní. Proto, aby člověk mohl být svobodný, tak musí respektovat taky ty ostatní, protože v momentě, kdy je nebude respektovat, v momentě, kdy vlastně nebude fungovat ten řád, ta pravidla, tak se dostáváme právě k té bezohlednosti, kdy si každý dělá, co chce a nerespektuje toho druhého. Nacházíme se v situaci vážného poklesu důvěry v politické elity, které zapomněly, a nebo to nikdy nevěděli, že politika nesmí být špinavý kšeft, ale že musí být nezištnou službou veřejnosti. Prostě já jsem přesvědčen o tom, že demokracie není jenom hodit jednou za 4 roky lístek do uren, ale že politici se musí neustále zodpovídat a občani je musí neustále sledovat a kontrolovat, protože když to nedělají, tak oni si potom začnou dělat vlastně, co chtějí. Pro mě vždycky Pražský hrad symbolizoval místo, odkud by měla vyzařovat nějaká slušnost nebo pozitivní energie a i důstojnost, protože je to vrchol naší politické scény. A když se začalo ukazovat, že to tak není, tak jsem si říkal, že je s tím třeba něco udělat. A tak jsem se rozhodl vlastně jít do té kampaně a nějakým způsobem se podílet na tom, aby jsme tomu hradu tu důstojnost, slušnost vrátili.